Ahoj děti, jsme na straně 38 a pustíme se do čtvrtého cvičení. Přečteme si zadání, počítej a doplň tabulku. Tak, prohlížím tabulku. Menšenec, menšitel, rozdíl. O jakou operaci matematickou se jedná, když máme čísla, která se nazývají menšenec, menšitel, rozdíl? Nápověda. Jedná se o od čítání. Takže menšenec je to první největší číslo. Od menšence odčítáme vždy menšitele. No a výsledkem odčítání je rozdíl. Takže tady je to ukázáno na příkladu 57 minus 5 rovná se 52. Tak a my tady máme v tabulce první sloupeček. Menšenec 27, menšitele 6. A hledáme rozdíl, čili výsledek odčítání. Takže budeme odčítat. Mínus menšenec 27, mínus 6. Takže já si to můžu představit takhle jako příklad vedle sebe. A nebo pod sebou jako písemné odčítání. I zde bychom měli potrhávat pomocí pravítka. Tak, takže, jak můžu počítat tady? 27 minus 6, hele, koukejte se, vidíte to? 27 minus 6 rovná se 21. Zkontrolujeme tady 6, a kolik chybí do 7? 1. Ano, dopočítávám k vyššímu číslu 0 a kolik chybí do dvou? Dvě. 21, 21. Tak, doplníme výsledek. Co vy na to, že tomu rozumíte? Já si myslím, že ano, prosím, přerušte video a tabulku vyřešte. Tak fajn, první sloupeček 27 minus 6 rovná se 21, to jsme vyřešili společně. A dál. 59 minus 9 rovná se 50, 44 minus 2 rovná se 42, 38 minus 5 rovná se 33, 49 minus 8 rovná se 41. Máte? Výborně. Počítali jste spíš takhle? Nebo takhle? No uvidíme. Dávám ještě jednu otázku. Mám dvě čísla, 48 a 6. Jaký je jejich rozdíl? Správně, 48 minus 6 rovná se 42. Už víte, co je to menšenec, menšitel a rozdíl?